Dívejte, jenom pro takový rejpal ještě, jak třeba vykládal ten Šašek Scott, že v Kutlochu. Tak se podívejte, tady toto, co teďka vidíte, jsou starožitné věci. Moje přítelkyně má takový, ta moje žena má takový krásný koníček. Ona totiž ráda nakupuje starožitné věci a věřte mi, že to není zrovna ten koníček. Máme to hodně. Půjďte ten, co se mi teďka koupil, ten náramek, ten starožitný. Jo, teďka, ukáž mi ho, půjď mi ho. Jo, a další věc vám ukážu, jenom tak z prdele, teda, když jsem takový, jsme takový bezdomovci a chudáci, tak se podívejte, tady tohle, je starožitný stříbrný řetěz, náramek a s tím, to je, je to starožitný, stříbrný a ani nechtěte vidět cenu. Lidi, kteří se v tom trošku vyznají a vidí ho to teďka, tak si můžou domyslet, kolik to stojí peněz. Dušane, nefrajeřím. Třeba koupit kameru. Lásko, ukaž kameru, prosím tě. Ukaž kameru. Tak oni si myslí, že nemáme kameru. Ne, mě se jenom nechce vytahovat tu kameru, proto radši točím přes mobil. Ale klidně tu kameru ukážu. Ivoxy. Dušan Hez, já mám kokaj, ale fuj. Prášek na praní taky máme. Prášek na praní taky máme, no. Lednici máme americkou dvoukřídlovou. Je to možný? To je jako slunce a seno. Miro, to musí být trošičku to odlehčit, víš, ať už neřešíme pičoviny a je prdel. Jako, není to žádný dělo, ta kamera. Je to Soňáček, samopřibližovací, samo co si já nevím. Jako nebylo to drahý, ta kamera kolik stála? 10? 13 800 nebo co? To bylo, myslím, po slevě. Jo, po 13 800. No, nebo tak nějak, ve slevě za 13 nebo co, já nevím. Jo, tak to je naše kamera. Dokonce má i tady jakýsi to, že co si nahraju, tak si to můžu pustit třeba na zeď, jo, jak kdyby plátno a můžu si projektor a můžu si to prohlídnout, co se natáčel. Fernet je 3 500, určitě ne. Vojto Kingu, ale jo, máš pravdu. Můžete se, je to Sony HDR pomlčka PJ410. Můžete se podívat na internetu, za kolik se. Aku máš značku hodinek, tak tyhle hodinky stály 23 táců, ale ty už mám dlouho. Ty mám ještě z dob, kdy jsem měl firmu na půjčování peněz, protože jsem vydělával pěkný peníze celkem, tak jsem si to mohl dovolit. A je to značka Chronotech.